Ahoj, tbáci, zdraví vás, ne, a vítám vás u 24. dílu ze série Gothic 2 Noc zavrana. V minulém díle jsme tady nalákali bandity z mostu sem na farmu, protože je jich tam opravdu moc a domobra nás nám s nimi nechce vůbec pomoct. A jediný, kdo je ochotný se trošku za nás mlátit, jsou tady nějakým říct, já jsem chtěl říct vědláci, ale nejsou vědláci, to jsou taky sedláci nebo farmáři. Dneska bych měl ještě v plánu teda nalákat ten zbytek, co tam ještě čekám. Myslím, že tam jich pár ještě bude. Nevím kolik. A už vidím, jeden, dva. Ještě nějaký tam jsou. Už běží, už střílí. Tak já teďka budu vyhýbat statečně šípům. Budu tady kličkovat. Tak, že už nejsem dostřel, to nevím. Pojď. Dobrý, už ještě jeden běží. Neběží, už doběžel. Ne, běží, on se jenom špracnul se o stěnu. A statečně vyšpal nahoru. A zase bude slidovat. Tak poběž. Tak ještě chvilku. Tady už vidíš své kamarády, jak se ti tu válej. Vezmeme si taky meč. A jdeme jim pomoct trošku. S banditou. Bandita se moc nechytá. Sakra, škoda, neměl jsem poslední ránu, to nevadí. Překlik. Když se ptáme, jestli jsi všechno v pořádku. Yes, I'm fine, thank you. I think I'd better take this weapon. Why don't you defend yourself against Onar's tyranny? Nějaké zajímavé, proč se nebráníte? It makes more sense to stay on the good side of the city militia than to rely on Onar's mercenaries. On the other hand, there's Bengar and Sekhub who would rather give up their farms than work for the king. Aha. A kde najdu Bengara a Sekhuba? Where do I find the farms of Bengar and Sekhub? They're not far from the farm where the landowner lives. Go east from here and you'll find them. Haven't you ever considered moving away from here? It's not easy to get away from this part of the country. All the land is walled in by high, insurmountable chain of mountains. To jsem si všiml, že tady je spousta skal. To mi nemusí říkat. Since we cannot afford passage on a ship, and the Valley of Mines is a place of no return, we're going to have to stay here. No, to trošku rozumí, ale zeptat jsem se musel. What do you know about the pass? I've never been there myself, but it must be somewhere near Bangar's farm on the high pastures. Tak tam se pak podívej. Já se tam pak podívám. I shall do my best. Meč. A není až tak ušklivý. Dá se prodat. Ten není tak dobrý jako můj vlčí zub, když možná by byl lepší. Ne. Máme tady dlouhý meč, posvátný kladivo a primitivní vlčí zub, ten má poškození 45. A obyčejný meč má jenom 40. Ale zase bonus k jednoročním zbraním. Já nevím. Já jsem přece jenom meč, neměl bych se orientovat na meče. Spíš na tu manu a kouzla, různá zaklínadla. No, zatím jsem novic a neumím nic jiného než čarovat ze svitku. Plný život, já se to radši uložím. Uložíme, protože tam je ten lučištník. A nevím, jak on bude bojovat. Toto nejsem zvědavý, protože on mě vytáhne zase luk. Tak teď se nesmím nechat seknout, protože mi moc života nenechal. Napínavý souboj. Poběž, pojď. Ještě kousek, pojď. Možná nevytáhne teďka šípy. Ne, dobrý, zatím běží. Pojď, hlpněte mi, šup. Dělej, ne, mě sekne. Já mám fakt málo života. Moc dlouho nevydržel, chudák. Do mě vystřelil 2-3 šípy a já jsem skoro lehnul. Takže zase tak silný taky ještě nejsem. Počkej, jsem si vzal něco. To maso bych mohl péct. Dáme si chlebík. A sejra? Dáme si sejra. Tak. Že tak někde sežereme. Nech mi ho! Je můj. Všechno vezmeme. Kamenné desky. To mi připomíná, že bych ty kamenné desky mohl odevzdat tomu tady trlíkovi, co tam seděl. Ačka, jak se tam dostanu?
Jestli to bude tudy nejrychlejší, to nevím. Nebo přes most. Já se podívám asi, podívám se přes most, třeba tam uvidím něco zajímavého. Nějakou příšeru nebo to takovýho. Ne, příšery nejsou zase tak zajímavý, když jak jsem šel na tu druhou stranu, tak minulém díle to myslím, že jak jsem tam potkal divočáka, to jsem ještě neviděl nikde. Tak jestli jsou zase tak vzácní divočáci, to nevím. No, nějakých spousta kytiček, ty se časem zužitkujou. Vidím oheň, doufám, že už tam žádný bandita nebude. Zatím nic. Zatím nic nevidím. Zbraně na vozejku. Není to ta dávka pro bandity, o kterých mě žádal Vatras, abych mu něco zjistil. Takže tu nespadnu. Takže tu nespadnu. Ale bych mohl jít potom. Tak já tady zkusím skočit. Ale ještě se tady porozhlídnu, jestli jsou nějaký kytky nebo ne, svitek, jestli se tu neválí. Ježiš, já tady vidím hodně blbě, jak abych nespadl. To si uložím. Nějaká tajná cesta. Ale kam vede, to netuším. Tak se to prozkoumám. Dobrý. Jo, super. Ještě kousíček. Tady nic neroste. Ani tu nic nevidím. Jenom tady slyším foukat vítr. Co to je? Co to tam je? Nějaký plazy. Nějaký polorozpadlý barák. Ještěři. Fuj. No to nevím, a jich tam opravdu hodně. A je to tam docela obsazený. Tam určitě bude nějaký poklad. Tam něco musí být. A já se tam jenom bojím vejít. Pronásleduje mě? Ne. No, tak si to zapamatujeme, až budeme mocní mágové se silnýma kouzlema a spousty many, tak se tam možná podívám. Momentálně to nechám bejt, protože mě dělají problémy i banditi, natož nějaký obrovský plas, kterých tam je celý stádo. Truhla! Nejde odevřít. A meč banditů se dá prodat. Tak pak střelíme, tady jsem nic neviděl, tak jdeme dál, se jenom vezmu. Polní škůdce, už ho vidím. Další polní škůdce, tak to zkusím jednak proběhnout. Krvavá moucha, tak ty taky není zrovna příjemná potvůrka. Až budu mít možná lepší brnění nebo lepší zbraň, ono přece jenom s tím žabikuchem, co mám u sebe. A hospudka. Tak tady už to známe. Je to ta mrtvá harpě, že jo? Jo. Mrtvá harpě. Co jsem to zase zahodil? Proč jsem měl v ruce šíp? Neví nikdo, proč jsem měl v ruce šíp. Kdyby to náhodou někdo věděl, tak mi napište do komentu. Jako já vím, že jsem měl v ruce luk, jo, ale proč zahodil šíp na zem, to netuším. Je to tu? Jo, tamhle je most a tady je ten týpek, co seděl na zemi. Na lavičce. Ero. Ale tak nejdřív kamenné desky. Thank you. That's enough. Now I could keep my promise to the water maiden. Čekal jsem něco víc, ale tak dobře. Kolik? 30. Come with me if you like. Lepší než drátem do oka. Maybe I can sell you a few things that might interest you when we get there. A kde bydlíš? Počkej, ještě nikam nechoď. Potřebuji informace o těch zásilkách banditů. Víš o tom něco? Čistě náhodou. I know about that. Some swine from the city sell them so many weapons that they can barely carry them all. Some of them are kept in the bridge where those bastards attack me. No, já jsem tam nahoře nějaký viděl. Probably hauled past Bengar's farm on the high pastures. Bengarova farma, a kde to je? Maybe the bandits wanted to take them across the pass. A kde je ta postvina? Uvidej, přeháně. Orland's tavern is located just about the center of the island of Corinnus. It's called No, ta je za náma kousíček, to vím, ale
It leads to the high pastures and the entrance to the pass to the Valley of Mines. Tam jsou ukazatele na tu cestu, ale ty dokázal zahnat bandity. You managed to drive back the bandits? Yes. But I'm sure they're still up there on the bridge. Už tam nejsou, neboj. Can you teach me how to hit hard like that? Of course I can. Jaký nový učitel, jo. Show me how I can hit harder. To nechce vědomostní body? Pay attention. There's a simple trick. No, povídej. Bouchneš, použij si celá těla. But from your entire body. Turn your hip. Bring your shoulder to the front and stretch out your arm at the same time. Tak až mě jdu naštve, tak mu takhle jednu fláknu. If you hit right, you'll notice the difference. Tak ještě jednou nejde to. If you want to learn more, you'll need to train hard. Jo, a jak? Aha, takhle. No, takhle zrovna asi nechcem. My hlavně ani body nemáme a když už je máme, tak je potřeba něco jiného. Ještě hodně zkušeností, ještě hodně k úkolů a zabíjení. Kam vůbec jdeš? Domů jdeš? No, co jsi říkal? Chceš doprovodit? No, co šiku. Ale těž nevím, kam vůbec štráduje. Tady jsou nějaký ty mrchožrouti. Že bych si to uložil a zkusil zabít, přece jenom z nich taky něco padá, nějaký ten quest. Zkušenost. Čekáme, až to doběhne. Zkusíme ho sejmout lukem. Pšiu. Oh. To máš. A potřebuji větší sílu. Oh, tak jenom jednoho jsem sundal. Ale aspoň, že mi helpnul. Co si dáme? Léčivou bylinu. Ještě jich moc, no mám jich dost, ale... Ohnivé bílý, ne, No tak co si dáme? Co si dáme? Ale jo. No už těch lektvorů taky moc není. Tak. Kytičky se nazbírají, tady jich roste kolem všude. A pak musím opět to maso. Počkej, kam jsi zmizel? On mi utek. Ale už ho vidím za stromem teďka, že jo? Jo, už tě vidím. Ty se mi tak nestračíš. Nestratíš. Furce ze... No, já už někdo něco chci říct. O, potůček, nic jsme myslím, že už viděli, tam byl ten, tam jsme kopali pro toho Grka, tady připomíná, že bych pro něj mohl to, to tam jich je, máme dráždit, že bych ho vzal po jednom, tak poběž, ne, po dvou, ale že by mi to dalo zkušenosti, já jsem seknul do Erola, nechtěně, pardon. Pardon. No, zkušenosti mi to nedalo, zrovna to, co bych potřeboval. To nejde sebrat bodovku? Ne, dobrý. Kolik ještě těch zkušeností vůbec? No, ještě hodně. Problém je, že já ty příšery sám nedávám, takže by to chtěl někoho, kdo by mi s tím pomohl. No, vidím ještě nějaký klacky, to tam nechám bejt, tam zbytečně válí. Že bych mohl nalákat? Put that weapon away. Já nemířím na tebe, ty blbé. Si stěžuješ. Jsem tě nechtěl zabít. Já jsem útočil na ty krvavý mouchy tady. Au. Vytáhni zbraň, to je občas blbné. Nech mi tu mouchu. O, oh, 40 zkušeností. To se hodí. A teď by se hodilo doplnit si trošku zdraví. Trošičku, jenom malinko. Tak, ještě schrpkáme a jdeme za Erolem. Kam to zase lezeš? Ty bydlíš na tom ostrově nebo co? Já nemířím na tebe. Ježiš, ty jsi normálně blbej. Nejenom, že mi zabíjíš mouchy, nedáváš mi zkušenosti a ty si ještě myslíš, že já tě chci napadnout. Není normální s tebou. Co tu roste, jestli tu něco roste.
Roste tu něco? Ne, nějaký kapradice, než sebrat. Poběž. Tě doprovázím domů. Oh, mám nějaký domeček. Tam už bydlíš? Co to je za zvuky? Oh, vlci. Oh, že bych napadnul vlka. Možná by se... Kolik zkušeností z toho je, to nevím. Oh, další divočák. Tak to ne, divočáky ne, to jsou docela pěkný mrchy. Teď jsem potkal jednoho. Ne, nechte mě. Počkat. Uložíme. Uložíme a jdeme na ty vlky. Tak. Tak pojď. On že bude tak silný nějaký. Au, kouše, tu máš ještě. Vlčím zubem do vlka. Jak stylové. Kde je druhý? Tady. No, já jsem ho nemohl vidět. Neviděl jsem ho. Ještě. Třebu pořádně mu fláknout. A ještě. Ou, takhle. Už jsem možná to přišel, jak dává větší rány. Nesmím to mačkat tak rychle. Maso a vlčí kůže. Bych se mohl naučit nějaký nový trofé, přece třeba ty klis divočáka by se taky dal sebrat. Nevím, možná časem. A hlavně zase další vědomostní body, který nemáme, že jo? Kolik z něho bylo? 60 zkušeností? Takže teď už máme... 9000, takže už necelých... kolik tisíc? 450. Nebo nějak tak, nevím. To je jedno, toho si nevšimujte. A co to máme? To je tvůj dům? A 50 zkušeností, juchu! No nic, na to špatně není, že jo? Já se jenom tak dám, že? As long as I don't interfere with their business, they'll leave me alone too. Moreover, they're good customers, and I pay them to keep an eye on my house when I'm not home. Tak to se hodí. No, tak ono, když zaplatíš žoldákům, tak oni docela jako občas někdy jsou i hodní. Ale jenom někdy. No, co nabízíš vůbec tady, když už jsi doma? No, co máš? Těžký velký kladivo, kvalitní meče, bitevní sekery, krátký meč. Tyjo, ten je něco lepší. Problém je, že není nemám. Ale mohl bych ti něco prodat ze své sbírky. Třeba meč bandit, ne, meč banditu si ještě nechám. Na každém je vyryto písmeno F. To je nějaké znamení. Meč banditu. Já se pak podívám do horní části města, o kterém mi někdo říkal. Myslím, že Martin v minulém díle, nebo před minulém díle, teď si nespomínám. Jestli tam není někdo s nápisem, nebo s nápisem, se jménem začínajícím na písmenko F. Třeba, když na něj spustím, tak něco vysolí. Nějaký informace. Rezavej meč, hele, tak s tím se tahat moc nemusím. To ti prodám. Bojové kopí, tak to si jedno nechám. Jedno si nechám, krumpač si tak jeden nechám. A hřebí pobytou palici. Moc síly, málo poškození. To ti prodám. A ty velký klacky, to ti asi prodám všechny. Oh. A díku, taky prodáme. Už máme 474 zlatáčku a krátký luk máme jeden, tak na co budeme mít dva. No panečku, to se to vydělává. No, zatím by to tak stačilo, zatím si něco nechám, může se to časem hodit. Tak. Kam jdeš? Do baráčku. Zeptáme se tady banditu, nebo... Don't I know you from somewhere? Je to možný, chlape. Kde se ptá? I'm Buster, one of Lee's mercenaries. And you had better be a little nicer to me, or I'll have your hide. All right. What do you want here? Tak co? Jemu povíme. Lee ho znám? I know Lee. Everyone knows Lee. That doesn't mean a thing, pal. Right now, you're talking to me. So where are you headed? Jsem pouhým poutníkem na cestu místě. Indeed. You don't look all that dangerous to me.
To máš pravdu, nebo jednou dvakrát zabil jsem nějakou příšeru? I've killed a beast or two on occasion. You probably flattened a few weevils in the fields and chased a couple of rats. Hala, zase se uplidně, jo. We're dealing with orcs here. Well, yeah, and with those scummy city guards. Myslíš tím skutečné skřety? Já nevím, jestli se mu vysmějeme, nebo mu zalichotíme. Takže... skutečné skřety? To jsou docela velký potvory. Sakra. Oh, far be that from me. You worm! You're really asking for it, huh? And come and show me what you've got, you sakra! Chce mě zmydlit! Dělám si srandu. Only kidding. Yeah, right. Draw on your horns. Just get out of my sight. No. Trošku odsouváme, doplníme radši zdraví. Chtěl bych to doplnit trošku víc zdraví, než tady máme k dispozici. Koukám, co si dáme. Sedrní maso není moc dobrý. A tady tyhle tvary jsou příliš moc silný. Ale naštěstí tady máme pár léčivých rostlinek. To vůbec dávají ty houby. Málo životní energie, zase se jich tady plná. Plno jich to je, tak si zbaštíme houby. Syrový, vošklivý. Uložíme hru. Zkusíme, kam nás, nebo co s náma udělá, když se k němu ještě jednou přiblížíme. Už nic? Tohle je obyčejný žoldák. No, tak když nás nechává na pokoji. No, tady polní škůdce a sekavá hra, to není dobrý. Ten ostrovek mi něco připomíná, ale docela jakože hodně. Na to se pak ale podívám, ale to všechno až asi v příštím díle, takže zatím se tu mějte. Ahoj!